Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlističtí hejkalové, dnes bych se chtěl zastat především našeho kamaráda a soukmenovce Tomio Akamury. Poslal dopis ministerské předsedkyně Británie, aby se zastal jednoho z našich soukmenovců v Anglii a protože snad možná v tom dopise, mimochodem byl to pouhý koncept, nebyl to ten, který byl poslán, byly nějaké drobné chybky, tak se mu teď havlistické hyeny posmívají. Já tady mám originál toho dopisu, přečtu vám ho, respektive přeložím vám ho, jsem k tomu úplně kompetentní, nedávno jsem, mimochodem musím se pochlubit, absolvoval kurz prezidentské angličtiny u samotného docenta konvičky, You Coffee Shop Insect, takže se pokusím tedy to přeložit. Nákladná Paní primární předsedkyně Británie, Květnová. Já tě žádám, abys vypustila Tomyho trosečníka. On nic neudělal, jenom vynášel informace o Indická řeka, kde prodávají bílé maso. My máme strachy o něj protože je pronásledován a já vím, co je to být pronásledován. Mně u nás novináři říkají pitomio, anglicky stupid tomio, a když já jsem na ně žaloval, soud mě pitomio uznal. To je diskriminace, podobně jak když u nás se uráží prastará pračeská prapochoutka je trdelník pošahaný rukou černá novočeška. Ještě bych ti chtěl nákladná na květen nabídnout služby od má zpěvačka ze dvora. Olejovka Žižka mi složila Píseň, která zejména mužům postavil, pozvedla zájem o politiku SPD. Možná by ti taky zvedla. S pozdravem, ať je Brexit, náš vzor, a taky Putin náš vzor. Tvá Okamura Tomio.